jaký k tomu máte postoj a že nejste spokojený s jejich návrhem, který vám předložili, jak v pátek, tak v pondělí. Samozřejmě odborová organizace s návrhem taky nesouhlasí. Měli bychom se tady dohodnout, co teda chceme. Vy byste měli potvrdit, jak má odborová organizace dál postupovat. Musím tady ještě říct to, že jsem slíbil našemu řediteli, že řeknu větu, že vlastně on to nemusel povolit, ale povolil to. A to už si udělejte názor sami, já vám ho nebudu vnucovat. A teďka bych předal slovo, takhle ještě bych chtěl říct. Máme podporu hodně organizací, vlastně celé republiky. Přišly nám podpory z různých základních organizací, momentálně jich máme 40, přišla podpora z OS-kovo, Škoda, Mladá Boleslav, přišla podpora z Evropské federace kováků. Já to tady nebudu všecko jmenovat, zatím jich máme 40, chodí další, takže nejsme v tom sami. Takže chtěl bych vám popřát a nám všem vlastně, aby se nám naše cíle splnily, a já bych předal slovo našemu předsedovi odborového svazu KOVO, panu Josefu Středulovi. Určitě ho znáte. Dobrý den. První musím říct, že jsem šťastným předsedou odborového svazu, jehož členové se nenechají zastrašit. Děkuju vám za to.